Na začátku školního roku rostou rodinám s dětmi výdaje spojené se začátkem školního roku. A to výdaje na školní pomůcky, volnočasové aktivity, stravování. Důležitým výdajem je také kapesné. Kolik Čechů dává dětem peníze a kolik? Jak jsou na tom děti vůbec dneska s hospodařením? A kdy je ten správný čas je zasvětit do světa financí? Tak o tom bude dnešní Epicentrum s Bárou Holou. A ve studiu už vítám analytika investiční platformy Portu Marka Pokorného. Dobrý den, díky, že jste přišel. Dobrý den, díky za pozvání. Děti a peníze to je zcela jistě téma, které má hodně podob. A určitě jsou dnešní děti schopné utratit peníze za cokoliv, ať už je to jejich kapesné nebo například finanční dary od prarodičů. Jak jsou na tom vlastně děti dnes penězi? Znají jejich hodnotu? Tak to je určitě těžké říci, záleží na případu od případu, ale uh, co se týče mého názoru, řekl bych, že finanční gramotnost u dětí se určitě zlepšuje, protože vlastně čím dál více rodičů se snaží zasvěcovat do finančního světa a mluví s nimi o penězi, což je určitě dobrá zpráva. Čím dříve děti pochopí koloběh peněz, tím lépe. Souhlasíte s tímto tvrzením? Ano, určitě souhlasím. Protože vlastně nějaké finanční rozhodování už od útlého věku může určit nějaké jejich nakladání s penězi v životě a může odvíjet nějakou budoucí kvalitu života. Z vašeho průzkumu vyplývá, že téměř 73 rodičů dává dětem nějakou formu kapesno, kapesného. Pravidelné kapesné dává 58 dotázaných. Kdy je podle vás ten nejlepší čas s kapesným začít? Tak s kapesním bych se nebal začít určitě například od druhé stupně základní školy, kdy vlastně dítě už je trošku starší a dříve bych spíš upřednostňoval nějakou formu spoření do kasičky, jak, jak to známe, protože děti často dostávají nějaké finanční dary od příbuzných a tak, takže se jim tam vlastně hromadí peníze a postupně si z toho můžou například koupit, co by chtěli. Takže tu formu kapesného bych spíše volil později, což znamená, Druhý stupeň základní školy. A teď je otázkou, abychom si chtěli po dětech, aby si uvědomovali tu hodnotu těch peněz. Je lepší dát nárazové kapesné nebo pravidelné kapesné? Tak dle mého názoru je určitě nejlepší pravidelné kapesné. Protože vlastně systém funguje tak, že lidi chodí do práce, mají výplatu jednou za měsíc a u těch dětí by to mělo být podobně, aby vlastně si dokázali nějak spočítat nebo odhadnout kolik peněz mohou utratit, aby než co dostanou vlastně další kapesné. Ono je kapesné a kapesné. Někdo má kapesné vyloženě na vlastní potřebu, ale někdy je potřeba dětem i vysvětlit, že si z něho něco musí pravidelně uhradit. A kdy vlastně oni musí se naučit rozdíl mezi tím, já chci a já potřebuji. Mm -hmm. Je to tak? Je to určitě tak vlastně čím dřív se to dítě naučí nějak s těmi penězi hospodaři, tak si pak může uvědomovat, jestli to opravdu potřebuje nebo jestli to chce a uznát samozavodné, jestli to je důležité a stojí to za Je možné, že té finanční gramotnosti brání třeba rodiče tím, že dětem dají peníze v podstatě jen tak a nevysvětlí jim, jak s nimi zacházet nebo vlastně jakou mají tu hodnotu? a na to se určitě může stát. To dítě vlastně musí být nějak obeznámeno, na co ty peníze má, když, když mu rodič například neřekne, na co mu dá peníze, jestli si s tím musí platit i školu nebo ne. A to dítě pak může vlastně přijít za rodiči po týdnu, že nemá peníze, takže nějaké pravidla by tam měly určitě být vytyčeny, na co to kapesné má. Uhum. Teď právě půjdeme k tomu, kolik rodičů s dětmi o penězích mluví a jak. Uh, já tady použiji vaše čísla z vašeho průzkumu. Více než polovina Čechů, tedy 55 bere sebou děti na nákupy a mluví s nimi o tom, co kolik stojí. 51 dotázaných s dětmi hovoří o domácím rozpočtu, téměř polovina, 47 dotázaných podporuje u dětí spoření a dítě má vlastní pokladničku, jak už jsme zmiňovali, kam si má spořit. 4 z 10 rodičů vede děti k Mu, aby na nákladnější věci, po kterých touží, to je ten rozdíl chci a potřebuji, si část peněz sami našetřili. Zbyde jim tak zbytek, jim doplatí rodiče. 38% dotázaných potvrdilo, že děti mají už vlastní účet a platební kartu, se kterou hospodaří. Tak v, tuto, v tento moment spíše reagovali středo, rodiče se středoškolskými a vysokoškolskými dětmi a s dětmi na druhém stupni. Otázkou je teď, jestli ta finanční gramotnost pro ty děti záleží pouze na rodičích, nebo podle vás měla by se začít vyučovat už třeba ve školkách a ve školách? Já jsem toho názoru, že ano. Jsem také toho názoru, že vlastně rodiče jsou v tomto ohledu nejdůležitějšími, dá se říct, partnery toho dítěte, že vlastně oni jsou s tím nejvíc kontaktu. Ale i z mé zkušenosti vlastně, já jsem předmět finanční gramotnosti zažil poprvé, až dá se říct, na vysoké škole, kde jsem si zapsal předmět osobní a finanční plánování. A upřímně jsem se divil, že že tento předmět, že jsem se s tím nesetkal dřív, ať už na základní nebo na střední škole, protože si myslím, že by se určitě našlo mnoho předmětů na jak už na základce nebo na střední, které by se místo toho mohly nahradit. Hmm. Vy jste teď zmínil, že jste se s předmětem finanční gramotnost setkal až na vysoké škole. Kdyby tomu bylo dřív, dá se říci, že ty znalosti, kdyby přišly dřív, byla ta výuka, že to ovlivní i finanční zdraví těch dospělých, v dospělosti potom těch dětí, že to bude mít velký vliv? Já si myslím, že. Pokud, pokud by to dítě pocházelo z rodiny, kde vlastně se ta finanční gramotnost moc neřeší a to nakladání s penězi se to dítě neučí, takže by mu v tomto škole určitě pomohla. Samozřejmě záleží na kvalitě toho vyučování, ale dle mého názoru určitě ano, protože každá, každá vlastně výuka navíc o té finanční gramotnosti si myslím, že tomu dítěti pomůže. A jakým způsobem by se to podle vás mělo vyučovat? Tak mohly by tam být například. Mm, Nějaké příklady z praxe, že kolik co stojí a, a podobně, jaké jsou třeba průměrné náklady na domácnost měsíčně, aby si to dítě udělalo nějaký obrázek. Ale vůbec bych se s tím nebál taky bát mluvit o investování, které vlastně uh, se dá, říct, dá se říct, že to je běh na dlouhou trať, ale čím dřív si to dítě osvojí nebo ten mladíství, tak uh, pak si může děkovat v budoucnu. Mm -hmm. Už jste nakousl, že uh, by bylo dobré. Uh dětem přiblížit rodinné rozpočty, rodinné výdaje. Oni děti si samozřejmě v rodičích berou své vzory. Je potom dobré jim vysvětlit, odkud se peníze vlastně berou? Určitě ano. Dítě by nemělo mít peníze jenom za nějaký, na nějaký zdroj zábavy, ale musí chápat, že, že se na ně těžko a dlouho vydělává. Takže určitě by o tomhle rodič s dítětem měl mluvit a to dítě by vlastně nemělo brát za samozřejmost, že ty peníze má, ale musí pochopit, že si je musí zasloužit. Tak půjdeme k dalšímu průzkumu. Z vašeho průzkumu dále vyplývá, že nejvíce rodičů 60 vydává na kapesné částku do 500 korun za měsíc na jedno dítě. Pětina pak přispívá dětem částkou 500 až 1000 korun měsíčně. Více než 2000 korun kapesného pak dává 11% dotazovaných. Častěji jde přitom o rodiny se středoškoláky a vysokoškoláky. Podle čeho je dobré stanovit výši kapesného a měli by být nějaký limit? Určitě je to hodně individuální, jelikož každá rodina má jinou finanční situaci a určitě by se ta rodina neměla rozhodovat výši kapesného podle okolí, že třeba vidí, že Pepík vedle ve třídě dostává větší kapesné než Ondra, tak určitě by ta rodina měla dávat kapesné tak v takové výši, jak je jí to příjemné a jak její to jak, jak, jak to zvládne vlastně, aby to nějak nenarušilo významně ten rodinný rozpočet. A takže určitě bych řekl, že nějaké hranice nejsou. Taky si myslím, že neznamená, že když někdo dostává větší kapesné, že že to je na škodu, protože vlastně to dítě si za to má vlastně větší nějaký zůstatek s čím, s čím disponovat a třeba mají učeno, že, že si za to musí koupit víc víc věcí než, než jiné dítě. Podpora finanční gramotnosti u dětí je zcela jistě dlouhodobý proces, který vyžaduje trpělivost. Naučí se ho děti spíše s hotovostí nebo se svým kontem, se zprávou svého konta? A kdy je třeba nejlepší doba dítěti to konto založit? Tak podle mého názoru se dítě lépe naučí hospodařit spojení ze začátku, když má hotovost. Protože vlastně tam může uvidět, jak ty peníze ubývají více, než když platí kartou. Což znamená, že například tu platební kartu bych doporučoval rodičům dítěti zavést mírně později, třeba klidně bych se nebál až od druhého stupně základní školy, když už vlastně třeba platí častěji nebo už má nějaké větší povědomí o těch penězích. Tam je určitě důležité i vysvětlit e, rizika a nebezpečí spojené jak s platbami, e, kartami nebo na internetu, že by dítě mělo střežit svůj pin od karty, nikde ho e, jakoby ne, neukazovat. E, jak je tohle důležité a nebo jakou formou a kdy tohle vysvětlit tomu dítěti? Tak určitě při předání karty minimálně, spíše, spíše ještě předtím, protože vlastně... E, to je, dá se říct, to nejdůležitější, znát heslo a nikomu ho neříkat. Oni děti se často používají i internet, jako YouTube a podobné platformy, kanály. Tam se taky mohou setkat s nástrahami různých pladeb. Je, je i tohle důležité jim vysvětlovat potom, nebo jak jim zabránit, aby neplatili každou hru, na kterou kliknou, nebo tak? Určitě ano, dnešní svět je plný nástrah, takže když se rodiče už rozhodnou, že nějak uh, dají děti... Nějakou finanční možnost platby na internetu nebo, nebo tak, tak jim určitě musí vysvětlit i rizika a klidně jim dát i konkrétní příklady. Pokud se oni třeba stali součástí nějakého pokusu o podvod, tak určitě bych to tomu dítěti všechno říkal, jak se to stalo a co nedělat, aby byli obětí. Vy tušíte, jaké největší nebezpečí při tom online platbách pro děti? Tak teďka jsme se setkali nedávno, že chodili například SMSky o tom, že si nějaké nějaké osoby mají převést peníze do České národní banky, což už samou sobě nedává moc smysl, ale co se týče těch těch online plany, tak určitě nástrah tam je velmi mnoho, nevybavu si teďka nějaký konkrétní příklad, dlouho se mi nic nestalo, takže musím zaklepat, ale co jsem tak slyšel z okolí, tak určitě určitě tam to je hodně. Mm -hmm. Děti a investice. Jdou tyto dva pojmy ruku v ruce? Určitě ano. Záleží, jak se to vezme. Určitě bych dítě nenutil investovat od nějakého útlého věku, předškolního dá se říct, nebo kliději školního. Ale určitě je dobré tomu dítěti třeba nějak odkládat postupně peníze, ať už v formu nějakých dětských úštů nebo, nebo podobně. Ale... Nějak od útlého věku bych ty děti určitě investicemi investicemi asi zatím netrápil, ale být rodičem, tak mu určitě založím třeba nějaké konto, které si pak může třeba po střední škole v 18 letech vybrat a fungovalo by jako takový slušný start buď do života, nebo například na studia na vysokou školu. Setkáste se vy možná v rámci průzkumu právě s, s investicí, že děti chtěli investovat a kam po případě? jestli už je to napadá v tom nižším věku do něčeho investovat nebo vůbec zatím? Tak jsou to velmi odinělé případy. Jedná se spíše o děti takové, takového podnikatelského ducha, ale spíše, spíše jsme se setkali s tou formou, že opravdu rodiče chtějí uh, těm dětem investovat, například uh, založit jim nějaký dětský účet se zvýhodněnou sazbou měsíční nebo tak. Takže uh, o ty dětské už ty zájem je poměrně vysoký. Mě napadlo spíše, že už byly zvěsti, že třeba i děti začínají si zahrávat s kryptoměnami nebo podobně. Děje se to? Skutečně? Určitě se to děje. Velký vliv na to mají sociální sítě. Vlastně, že v tom je i to velké riziko, že kryptoměny jsou velmi rizikové aktivum a investování do nich je velice rizikové. Takže. V tomto je i riziko třeba na sociálních sítích, že nějaký youtuber například vidí nějakou kryptoměnu, může doporučit dětem, ať prostě do ní zainvestují, ale ty děti už netuší, že třeba ten youtuber je mezi těmi, který, kteří tu kryptoměnu založili a on už tam má nějaké peníze a snaží se jenom zhodnotit ty svoje prostředky. Mhm. Jak vy se díváte na finanční odměny jako motivace, například za úklid, za vynesení odpadkového koše? Je to správná cesta? Tak já jsem tímhle nebyl moc zastáncem, co se týče nějakého třeba úklidu v rodině za finanční odměnu. Neměl jsem to já ani moc popravdě neznám lidí, kteří by to tak měli. Čeho jsem ale zastáncem, že třeba když má nějaký rodič třeba firmu nebo zaměstnání a má možnost tam to dítě vlastně poslat za nějakou odměnu, tak určitě si myslím, že to je parádní. Uhum. Já vám moc krát děkuji, že jste přišel do Epicentra. Díky za pozvání. Dnešní díl, stejně jako ty ostatní, můžete vidět na Blesk.cz. Já se budu těšit u dalšího dílu. Díky.